Pan Odvárka je tady, to je pravda. Tak, to nás těší, podíváme se tady. Dneska máme takový videa o pejscích. Prosím vás, tady vidíte velmi inteligentního psa. Ten je na úrovni, bych řekl, docela inteligenčně disponovanýho člověka. Sám si vytáhne boby a sám jede. Což je samozřejmě obdivuhodný. Dokonce se dá říct, že jede dobře. A co mě obzvlášť dojímá, že dojede a zase jde nahoru. Tak to je velmi inteligentní pes. Pak tady máme druhý velmi inteligentní, jak dobře umí využít myčku aut. Trošku jsem mu ji záviděl, když jsem to viděl. To uvidíte za moment. Taky velmi inteligentní. On si počká, až ten kartáč sjede dolů. Ví, že sjede. A zahajuje masáž. To si spousta lidí draze platí, on to má zadarmo. A i se šampónem, hele, no. Čili malinko to svědění zažené. A tady máte blba. Podívejte. I to se stane u zvířat. Ten mu háže tady a ten neví, kde to je. Ona ťuká, on to... Teď to vidí, ona to hodí a... Takže mezi zvířatama jako mezi lidma.